Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tady další díl opakování početní úlohy na celá čísla. Takže se podívejte na ty příklady, vemte si papír a tušku a zkuste si to sami spočítat. Doufám, že jste si všimli, že v těch příkladech je násobení, tečka, anebo dělení. Dvojtečka, dvě tečky, že jo? Čili hlavní operace v těch příkladech je krát nebo děleno. A v tom případě musíme znát pravidla, jak se určí znaménko výsledku, jestli to bude plus nebo mínus. Takže připomeneme si pravidla, když násobíme plus krát plus, tak je výsledek vždycky kladný. Když násobíme plus krát mínus, tak to mínus vždycky otočí ten výsledek do mínusu, takže jako kdyby to mínus vždycky vyhrálo. Samozřejmě, když to bude obráceně, první číslo záporné, druhé kladné, zase to záporné vyhrává, změní nám to všecko na mínus. A když budou obě dvě čísla mínusová, tak se navzájem změní na plusy, to znamená, že výsledek bude plusový. A to samé platí, kdybych tam měl děleno, čili úplně stejná pravidla platí, kdybych tady místo násobení měl dělení, protože násobení a dělení jsou vlastně operace podobné, jakoby proti sobě. Něco vynásobit znamená vydělit číslem obráceným a tak dále, takže máme stejná pravidla. No a pak už jenom normálně dělíme a násobíme. Takže kladná 8, čili plus krát mínus, výsledek je mínus, protože mínus vyhrává, 8 krát 7, 56. Další příklad, mínus krát mínus, mínusy se mezi sebou zruší a bude to plus, no a 6 krát 12 je kolik? 6 krát 10, 60, 6 krát 2, 12, takže 72. Mínus krát plus, zase mínus vyhrává, 15 krát 20, takže 15 krát 2 je 30 a 0 k tomu 300. No a tady máme ty příklady na dělení, takže mínus děleno mínus, dva mínusy se mezi sebou vyruší a máme 72 děleno 9 a to je 8. Jenom připomínám, že u těch výsledků, kde já píšu plus, bych nemusel psát žádné znaménko, protože to plus se psát nemusí. Jenom si to takhle někdy třeba píšem, abychom si uvědomili, že jsme si to jako určili a vyřešili správně. Mínus děleno plus, jedno mínus vyhrává, 120 děleno 30. Kdybych si ty dvě nuly vykrátil, tak to mám jako 12 děleno 3, neboli 4, ale samozřejmě mínus. Plus děleno mínus vyhrává mínus, 800 děleno 40, zase můžu si jednu nulu odebrat, tak bych to měl jako 80 děleno 4 a to je 20. Takže jsme to proběhli rychle, snad se vám to taky dařilo. Mějte se moc krásně a naschranou někdy příště.